OK, takže já zdravím všichni učíš nedruhy tady vedra. Vítám vás u další epizody ze hry 7 Days to Die Solo, náš solo survival. Auč, OK, to mohlo dopadnout špatně. Každopádně, jsem rád, že byla fajn odezva k tady tomu předchozímu videu. Doufám, že vás tady to bude doopravdy bavit. Ve všech případech máme tady hromadu věcí, které musíme vyprogresovat. A v první řadě si musíme trošku expandovat bázi, protože teď se to ani bázní nazývat nedá. Takže jo, do toho se teďko dopustit, budu tady udělat nějaký trošku víc advance. Trošku mě mrzí, že jsem tohohle zomboně nepoužil na nějaký zneužití, ale sakra, to vyznělo fakt divně. Dobře, jdeme expandovat. Tak lidi, další věc je, že jsme ještě neprozkoumali tady ten barák, ve kterém vlastně bydlíme, takže to je něco, co určitě uděláme dneska. Má to dokonce nějaký krásný sklep. Já přemýšlím, jestli by nebylo moudřejší se zabydlet tady v tom sklepě. Dobrý den, pane. Hello. Propočíte mi to tady? Bude vám to vadit, jo? Přemýšlím, že možná ta báze tam nahoře nebude úplně nejmoudřejší. Nejsem si jistý, no. Myslím si, že tady by to mohlo být trošku lepší. Dobrý, hodná. Jo, a tady nám to vede teda nahoru do baráku. Tady někdo je, není. Hezký baráček, lidi, hezký baráček. Fakt bychom to teoreticky. Co je tohle pro boha? Tady roste plíseň. Fuj. Medical supplies. OK, fajn lidi. Pravděpodobně změna plánu. Bázi si uděláme tady. A co je důležité zmínit, je, že bázi na 7. den nebo na hordu si budeme stavit pravděpodobně někde tady u jezera. Už mám přesně plán, jaký chci dělat. Díval jsem se hodně na tutoriály, jak přesně to udělat. A aktuálně v této verzi 7 Days je nejlepší udělat bludiště. Jo, bludiště pro zombíky, kde prostě oni tam budou chodit a vy budete střílet. Jednoduchý princip. Takže jo, to bude náš plán. Ale když na tím teďko znova přemýšlím, tak udělat si tu bázi nahoře bude doopravdy asi ve finále lepší plán. Takže jo, já to jdu teďko trošku expandovat. Ne, mě došel benzín. OK, dobře. Tady tu věc asi odmlátím v noci. Jo, tohle má taky 1000 životů, takže to bych viděl úplně stejně. Každopádně jo, malinko jsem se tady zvětšil svůj ochoz, navíc aktuálně nemám dřevo. Každopádně sem určitě plásneme campfire a začneme si vařit dobroty. Myslím si, že mám teďko skill pointy, takže bych si jeden skill point teoreticky mohl dát tady do Master Chefa. A koho to tady máme jako návštěvníka? Hola. Tak, dobré. Tak, uděláme si nějakou slaninu s vajíčkama, uděláme si vodu a nevím, jestli chci opečený maso. Budeme potřebovat grill, abychom si mohli udělat nějaký lepší, takže to je asi další věc, kterou budeme řešit. Je 19:38, takže za 2 hodiny začíná noc. Já si myslím, že ve zbytku dne bychom mohli stihnout projít tady ten barák a vylútit ho pořádně a mohli bychom tady najít nějaký dobrý věci na noc. Plus bych ještě rád vytěžil tamhle to dřevo. Fajn. Začneme tím, že si dáme slaninku. Ňam. A to je tak krásný lidi mít prázdný inventář. Dobře. Máme slaninu, vodu, pro jistotu se ještě jednu vypijeme a jdeme do Harry, jdeme, víš kam jdeme? Jo počkej, my jsme tady už byli, my jsme si jenom neotevřeli tyhle ty čestky, takže to je asi to, co budu chtít teďko dělat. Tak jo, gun store box, co tu máme? Pistol a compound bow, yes, na to jsem se tak těšil lidi. Oblíbená zbraň v této hře, takže paráda, compound bow bychom měli. A working stiff box, iron shovel, repair kit, yes, repair kit jsem chtěl dneska najít kvůli ogru, do kterého teda nemáme benzín. Ale to se dá taky vyřešit celkem jednoduše, protože jsem si všiml, že před barákem tady máme gas barrel a brambory, nice, poťáto. Jo, hele, tady je jeden gas barrel a tady vedle byl druhej, takže to můžeme vyčorkovat a jestli to říkám správně, tak si tady můžeme vykraftit 12 benzínu. Easy peasy. Kolik tohle dává? Dává to nějaký dřevo nebo? Já musím to repairnout. Wow, jedno dřevo, to je úžasný. Jsem rád, že jsem tomu komitnul čas. Dobře, tak jdu využít zbylej čas a asi můžeme prozkoumat tenhle barák tady. Máme 2 hodiny a možná se ještě vyprázdním inventář. Tak jo, holky, co tu pro mě máte za dobroty? Takže tohle, dobrý den, dobrý, všimli si mě, to je fajn. My tady máme takovouhle krásnou lodičku, tyjo, my jsme si lidi mohli udělat úplně v klidu krásný houseboat. Tyjo, to by nemuselo být špatný. Myslím si, že dřív nebo později tady to budu chtít udělat. Akorát tak jsem se trošku namočil do něčeho, do čeho jsem neměl. A dobrý den, kde jsme? Kde vás najdu, pánové? Tamhle je mamina, OK, never mind. Kamo, tak to zase podělal. Tady máš spajky, wow. Vás je tady opravdu hodně, 20:37, takže vás musíme zabít do 2 hodin. OK. Je zajímavý, že oni se to nesnaží tolik rozmlátit, jako spíš, že se to snaží přeskočit a to mi přijde dost zvláštní. OK, je čas na One Punch Mana. Pojďme si dát pivko a jdem do toho. Hey ho! Nazdar, kámo. Ty vole, no není vtipný. Já nerad mlátím ženy, jo, ale tady v tom případě je to fakt nutný, kámo. Nezlob se na mě. A ještě někdo? O, ne. Dobrý, hotovo. Takže tady máme gas barrel, výborně, to znamená víc ogru, další gas pump, takže opět víc ogru. Ty tady mají hodně benzínu, to je přesně popravdě, co jsem potřeboval. Já jsem teďko přemýšlel, že bych si právě udělal nějaký run vyloženě na... Aha, kámo, tak ty jsi jiný frajer. Nice. Zvedni se, dělej.
Nice. Oh yes, piva není nikdy dost. Co tu ještě můžeme vysockovat? Weapons back. Dobroty, dobroty. A dvě pistolky, hele, fajn. Pistolky jsou OK, jenom už jich mám trochu moc, bych byl upřímný. To je všechno, tady nic dalšího není. Podle mě tady ještě druhý patro, jenom jo, určitě. Tam určitě něco bude, lidi. Tady jsem, kámo. Prosím tě. Nekomplikuj si život. Jo. Tak jo. Hele, yes, co tady máme? Pass and gas. Ups, to pojďme rozmlátit. Tak jo, parts box. Oh, bicycle šasí a kolo. Yes, baby. Máme další části na kolo, lidi. To je extrémně důležitá věc, protože kolo je první vozítko, který budeme chtít získat. Ideálně, pokud dneska vylevlím dost, tak bychom ho teoreticky mohli získat úplně v klidu zítra. Ale samozřejmě nechci předbíhat. Je dost možný, že to podle plánu nepůjde. A další gas barrel, proboha. Jako benzínu těžit můžu teďko prakticky jak chci. Co mi dává damage? Fajn, 21.44, myslím si, že je čas jít domů. Teďko jsem si tak nějak uvědomil, že my vlastně ani nemáme bedroll doma, takže možná bude čas se ho udělat. Tak, skvělý. Trochu mě mrzí, že jsem obchodníkovi prodal veškerý tuk ze zvířat, takže zítra budeme muset vytěžit nějaký zvířata. Vzhledem k tomu, že nemáme teďko žádný způsob, jak si udělat torčky. A to je něco, co mi celkem chybí. Dobře, začíná noc. Drž hubu. Myslím si, že přes noc já si tady trošku udělám pořádek, zkusím vymyslet nějaký vylepšení tady toho baráčku a ráno vyrazíme za pokladem, lidi. Lidi, právě tady v noci ještě prozkoumávám barák, našel jsem vlastně půdu, na který jsme předtím nebyli, našel jsem tady nějaký rebar framey, další benzín a tak mě napadlo, že bychom si teoreticky mohli zrestaurovat tady to úplně nejvíc horní patro a mít tady prostě odizolovanou část s dveřma pravděpodobně, který jsme před chvílí našli, takhle krásně, to se mi celkem líbí, to mi přijde celkem fajn, jo, všude tady pravděpodobně dám tyhle ty dřevěný platy, časem je možná upgradeujeme na něco lepšího a tady bychom mohli mít takovouhle nějakou ložnici v tady tom horním patře, to se mi celkem líbí, ale zatím nemám osvětlení. Takže teďko mi nezbývá nic jiného, než počkat až do rána. Ok, rozhodl jsem se jít na takovou malou noční adventuru, jdu aspoň těžit dřevo, ať aspoň něco přes noc dělám. A máme tady prvního návštěvníka, který mě zatím nevidí, protože jsem ve stealthu. Kámo, počkej, co děláš? The fuck? Ok, evidentně jich tady víc. Což nevím, jestli se mi úplně tolik líbí. Plus mi je zima, jo, vypadá to tak, to je horda jak prase. Tak, zdrháme. A zdrháme, baby. Máme tady hordu na svém krku. Shit, ok, to jsem celkem nevymyslel. Jsme prakticky neviditelný, what the fuck bro, not cool. Ok, jdem se prát. Au, ok, baby. Do prčic. Ok, tohle je trošku troubling. Frame, proč nemůžu vyskočit, ok, už to chápu. Ok, dobrý, podařilo se nám zdrhnout na střechu. Ok, tak jo, snad vás teďko budu moc v klidu vystřílet. Už mi mlátí do baráku samozřejmě, ale to mě zase tak naštěstí neovlivní, to je v pohodě. Holy shit, ok, já jsem věděl, že to jednou přijde, ok, ale nečekal jsem, že takhle brzo. Naštěstí tady nejsou žádný lítací věci, takže máme možnost je tady v klidu vystřílet. Nemlať mi do baráku, kámo, je neslušný. Okay, jakmile nemám ty perky na headshoty zbraněma, tak docela tomu dávají, jako. Kámo, stůj na chvíli. Ty vole, tam jich je, oh my god. A vidíte, oni mi tady mlátí do mých schodů, takže oni tady to vidí jako nejbližší cestu a dokonce se mi to snaží zničit. To je celkem nepříjemný. To vypadá, že jsem si ten systém nevymyslel úplně nejlíp, protože budeme muset přijít s něčím novým. Že tohle evidentně nefunguje tak dobře, jak jsem si myslel. Tak, a kde je zbytek, bohužel nevím. Předpokládám, že budou někde tady vevnitř, ale kde? To je velice dobrá otázka. Já myslím si, že bych si tady měl trošku vymlatit díru, abych tam měl šanci na ně vidět. To je typo mě doufak jak pouzeným, tenhle moment. A, už vás vidím, pánové, už vás vidím. Dobrý den. Tak, jeden dole. What the fuck? Kam jdeš, kámo? Tady seš. Co děláš, pro... takový noční útok. Ach jo, jsem si nezasloužil. Dobře, tak jo, tohle bylo celkem divoký, já jdu počkat, až bude ráno. Tak, paráda, tohle bychom měli. Stále tam je jedna potvora dole, tak si to snídeme vyřídit, jo. Teďko už nebudete tak drsný, takže... let's go. Tady seš. Nazdar, kámo, prosím tě. To je můj barák, přestaň mi do něj laskavě mlátit. Jak jsem říkal, lidi, teďko se trošku opět udělám místo v inventáři. Půjdeme na výlet, půjdeme nahantit tu treasure mapu, co nám dal obchodník. Uvidíme, co tam najdeme. OK, ještě jsem prodával barák, radili jste mi, že samozřejmě za obrazem jsou věcičky a hej, oni tam fakt byli. Druhý pokus, tady už nic není, fajn. Zvláštní věcí je, že mi tady do toho mlátili, ale jediný, co mi zničili, je tady jeden level žebříku. Zajímá mě, jestli by se to stalo, kdybych zničil tady tu spodní vrstvu, protože si nejsem jistý, jestli oni na to můžou vyskočit. No, uděláme pokusy, bude to metodou pokus omyl. Zatím to byl jenom omyl. Teď jsem si obarvil auger na modro a dává větší blok damage, to znamená,
že rychle zničí všechno, což mi přijde jako úplně top shit, že tyhle ty věci existují. To samozřejmě repairnem a jo, můžeme s ním jít dál. Nejbližší bodíky si teď začnu dávat do intelektu, protože budu chtít určitě Hammer and Forge, teda pardon, Hammer and Forge a zároveň Grease Monkey. Hammer and Forge můžu mít od intelektu 4 a to samý Grease Monkey, takže teď budeme všechny bude dávat do intelektu. OK, tohle vypadá jako krásný barák, jsem právě na cestě k pokladu a je tady takováhle horská chatka. To je moc sexy, to bychom si pak měli prohlídnout. Dokonce tyjo, tohle bych hrozně chtěl obydlet, protože je to úplně v krásném stavu, není tady skoro nic rozbitýho. Pojďme se podívat dovnitř, jenom na rychlovku. Oh my god, tady už jsme byli. Já mám pocit, není to počkat, ne, to je tak. OK, já jsem občas hrozný auták, lidi, neposlouchejte mě. Oh, lidi, vidíte to, co vidím já? Já vidím zombie médiu, OK, fajn. Zároveň vidím tamhle firewalkery a to je to, co dělá zvuk. Nejsem si jistý. Každopádně, určitě si musíme vzít nějaký framey. Vystavíme se tady na tomhle šutru. Počkej, jo, já už je tady mám, OK. A jdeme pravděpodobně pulnout tady toho medvídka, no. Zkusíme ho zabít, protože to je hrozně moc animal fat, to musíme trochu výš mířit. Nádhera. A už jde po mně. Tyjo, docela džukuje. Ale dostává, paráda. Ty vole, OK, kámo, to není vtipný. A on na mě nemůže, dobrý. To je jediný, co mě uklidňuje. Jo, jo, inteligence, baby. Inteligence. Mimochodem, dneska je třetí den, to znamená, že by měl dropnout airdrop. Oh, kámo, ten strom za to nemůže, přestaň ho rektit. Holy shit, on něco fakt vydrží, lidi, já už jsem na něj narval nějakých, nevím, 15 šípů. On zničil ten fucking strom? Kámo, děláš se mě prdel? Ne, neutíkej, kámo, ten strom za to fakt nemohl. OK, dobře, musíme přejít k drastickým řešením. Dobrý, a počkej, what? Konečně, Jesus. Fuf, to bylo hodně intenzivní. On toho vydržel fakt hodně. Co, ty seš sleeper, nebo co seš? Jsi úplně mrtvý, dobře. Tak zabijeme tamhle toho firewalkera a ještě tady toho pána. Dobře, myslím si, že můžeme celkem bezpečně dolů teďko jít. Počkej, on se probral? What? Dobře, jsme v tady tom divném biomu, trošku z něj nemám dobrý pocit, ale... Okej, bum, ne, dobře. Come on, ty hitboxy jsou pro mě normálně záhadou. Paráda. Tak kde je můj meď a kde je moje kořist? Nezmizel mi, že ne, to bych byl fakt smutný. Tak jdem si z něj sebrat všechny šípy, kterých bylo fakt hodně. A jdem si ho vykuchat. Yes. O, je z něj schnilý maso, protože to byl zombie meď a nebyl to klasický meď. O, ono z něj obecně není skoro nic. Shit. Takže jediné, co z toho bylo, jsou expy a troška schnilýho masa. Ne. No to, kolik toho odtankovali, to trošku klamání, no. No nic, pokračujeme za pokladem. O ne, lidi, já jsem si nevzal vitamíny. Do prčic. Praště mě zombík, takže... Fuck, okej, to není dobrý. Snad to nebude nic vážného. Jak bych se musel vracet. Tady to vypadá jako celkem hezká area. Ale jsem si jistý tím, že tady bude fakt hodně zombíků. Dokonce střelnice tady mají... doufám, že neruším. Co tady? Je, okej, tak tenhle už to myslí vážně. Ale stejně to myslím já. Dobře, máme tady working stiff toolku, trochu doufám v... Ok, Clawhammer je super, trošku jsem doufal, že mi padne wrench, abych mohl rozmontovávat věci, protože něco, co potřebuji fakt hodně. Ok, tak kámo, tohle je trošku corny, nemyslíš? co máme tady? Ok, tam nevím úplně, jestli se mi chce, no dobře, hej, fuck it, jednou jsme to commitnuli. Ok, dobrý den, ok, možná wow, ok, pranked. Dobře, máme další skill point, ten jde tentokrát do inteligence, to je úplně obvious. A ok, jdeme se vrátit sem dolů. Já vím, že tady bych vůbec jako bejt neměl, jo, ale mně se to tady prostě líbí, sakra. Wow, ok, ty seš tam, kde máš bejt. Dobře, předpokládám, že tady toho bude celkem hodně. Oh, takový weapon bag, dobře, jestli v tom budou ty věci, které tam vidím, tak to bude skvělý. Baby, hunting rifle, raketová munice, fajn, vůbec si nestěžuju, to je dost úžasný, to je fakt super tohle. Medical supplies, tam by mohly být nějaký vitamínky, co to máme, alkohol. Range damage nám zvětší na 500%, nějaká další munice, samozřejmě se vždycky hodí, a reinforced bag, ok, tenhle ten už tady máme, ten triple storage paket by byl skvělej, kdybychom ho měli do čeho dát. Můžeme si tam dát tenhle ten bunker buster, třeba do svého hunting knifeu. Triple storage paket se dá dát evidentně jenom do armoru. Bunker buster nám zvětšuje víceméně všechny damage, ale já si to vezmu. Jedna věc, která je úplně jasná, je, že pro ten loot budeme muset do tady toho biomu, takže doufám, že mi nebude příliš velký vedro, protože bych nerad dával nějaký armor, který na sobě teď mám. Tak jo, lidi, jsme téměř na místě, je to zhruba někde tady, je to 17 metrů odsud, respektive jsme přímo na tom místě. Já se pokusím tady vystřílet tyhle ty parkanty. Ok, sneak damage multiplier je skvělej, ale ani ho to nesložilo na zem. Ok, teď už ho to složilo na zem, ale opět nezabilo, co ty, bude to stejný? Oni celkem něco vydržej, tyhle šmejdi.
No, tak jo, vzhledem tomu, že nemáme moc určený, kde to má být, tak prostě začneme kopat a uvidíme, co se bude dít, no. O, lidi, nice, našel jsem to, holy shit, úplnou náhodou, jsem tady kopal, nakonec jsem používal auger, paráda. Máme berit stash, mám trochu plný inventář, takže tady vyhodíme nějaký věci, které nebudu na 100% potřebovat. Dobře, reálně nevím, co tam bude, pojďme do toho, berit stash. OK, hromada jídla, tady je White River Supplies, to je to, co on po mně chtěl. O, ne, máme tady návštěvu, OK, shit, wow. Ta vrtačka přivlákala nějak hodně návštěv. Děkuju. Tak, dobrý, ukončíme to tady rychle. Trošku se tady změnilo počasí, což teda úplně nevidím jako dobrý, ale dobře, nějak se s tím srovnáme. Tak fajn, další loot, padlo nám toho ještě víc. A vitamínky, paráda, ty budem určitě potřebovat. Reálně něco vyhodit. Ta hlína mám pocit, že se mi bude určitě hodit do forčky, ty je fakt hodně. Takže tohle máme na first aid kity, co můžeme reálně vyhodit. Tady ten gas, 69 gasů je málo, 4 vajíčka pravděpodobně taky ožily. 30 brásů taky a jdeme si vzít ten zbytek. O, pořád máme illness, dobře, zkusím si vzít vitamíny, jestli to vylečej. Ne, dobře, vitamíny mi jenom dávají boost, ale a nevylečí mě. Shit. Dobře, můj aktuálně největší problém je, že za chvilku přijde airdrop, předpokládám, že kolem 12. A já nechci být tady, protože to nebudu moc všechno pobrat, takže se musím co nejrychleji dostat někam do bezpečí. Další věc je, že mě zajímá, co se stane ohnivému zombíkovi, když půjde do vody. Zemře nebo co se mu stane? Okay, můžeme to vidět tady v živém přenosu. To je nemožný, tohle vůbec nedává smysl. Jo lidi, já jsem si ani nevšiml, že tady máme reálně rocket launcher, já jsem si myslel, že máme jenom rakety a nám padnul i fucking rocket launcher. Jiný problém je, že jak moc dobře víte, tak rocket launcher je celkem k ničemu. Asi jediná situace, kdy já budu chtít rocket launcher, je kdybych se při Blood Moonu dostal do nějakého panic modu, tak to je asi jediná situace, kdy ho použiju, ale jinak v něm nevidím nic dobrýho z důvodu toho, že zombíci nedávají XP, když je zabijete tímhle, takže jo, asi to aktuálně používat nebudu. Každopádně jo, jdu si vyloudovat zbytek věcí a jdeme k obchodníkovi. Ok, kámo, doufám, že za tohle to dostanu minimálně blowjob, jo, minimálně. Iron bodky, dobře. Teď se přesně dostáváme do toho dilema, že můžeme dostat jakoby dobrý bodky, ale my je nechceme, protože nám ubírají staminu, ubírají nám mobilitu a ten armor si myslím, že mi za to nestojí, plus rezisty jsou na tom úplně k ničemu. Takže si pravděpodobně vezmeme ty bandáže. Hlavní věc je, že je za to 2200 tokenů. Ok, to je fakt krásný. Tak se podíváme, jo, na prodej má furt to samý. Hele, jdeme kámo prodávat. Vem si tohle. Takže ten rocket launcher mu asi neprodám. OK, ten si budu chtít pravděpodobně nechat. O, za 2800 tady má crossbow. Range damage 28. Můj compound bow dává 32, ale mít crossbow předtím, než na ní máme recept. To je celkem sexy, plus všude nacházím crossbow bolty. Otázkou je, můžu vůbec craftit teďko crossbow bolty? Jo, vypadá to, že můžu, ale potřebuji na to iron arrowheady, takže budeme potřebovat forge. Druhou věcí je, že tady mají za 300 padded leg armor, který na 100% budu chtít, protože má, to je vlastně lehký armor, ten vám neubírá vám mobilitu, neubírá vám nic, má v pohodě armor, nicméně hlavní je, že má úroveň 2, to znamená, že se do toho budu moct dát rozšíření a odemknout si 3 sloty v inventáři. Takže tohle chci koupit rovnou, tu crossbow 2800, dobře, co musíme prodat, abychom na to měli, ok, prodám ti 2 rakety a jo, aha, my už na to máme, dobrý, nemusíme nic víc prodávat, dobrý, máme crossbow, nemáme do ní žádný bolty aktuálně, kolik stojí bolty tady u tebe, já se tak trošku obávám, že budou hrozně zbytečně drahý. 30 munice zapade, aha, tak to není zas tak hrozný, tak to je v pohodě, to si ještě nějaký koupíme. Aha, to je 5. Dobře, hele, hlavně, že máme nějaký, zbytek si pravděpodobně vykraftíme. Anyways, třetí den, stále nám nepadl airdrop, což je přinejmenším zvláštní. Půjdu teda teďko domů, uklidím si všechny věci, co potřebuju, vezmu si na sebe tenhle kus armoru. Jo, tohle jsme mohli prodat, tak to rovnou skrepneme pro kožešiny. A rozšíříme si inventář a budeme, já nevím, hantit zombíky, explorovat. Já jsem se nevzal další quest od něj. A víte co, je to docela jedno. Já hlavní věc, kterou bych měl teďko hantit, jsou ty treasure mapy, co mám doma, takže si je asi přečtem. Tak hele, modifikujeme to, triple storage paket, nemělo by nám to nic ubrat a jestli to chápu správně, tak teď když si je vezmem, tak bude mít 3 další sloty. Skvělý. Takže už máme téměř celý inventář odemknutý. Takhle si vlastně můžeme držet. Máme vlastně další skill point. Takhle si můžeme držet víc místa v inventáři, aniž bychom museli všechny body dávat tady do pack mule, což je totálně skvělý. Tak další bod do intelektu a už máme odemknutý Hammer and Forge a Grease Monkey.
To jsou dvě nejdůležitější věci, které teď potřebujeme. Takže půjdeme expit. Nejspíš si vezmu svůj auger a půjdu někam dělat pěkný bordel, půjdu těžit, protože to mi teď dává nejvíc expus a přiláká to hromadu zombíků. Ještě další věc, že si vezmeme tady Taylorovu mapu, teda Taylorovu, a přečteme si, tak co nám řekne. Jasně, je mrtvej, takže tady to vůbec nezměnili. A jak je to daleko, kde jsme to objevili. Dobře, to tady tím směrem. Tady mám pocit, někde zhruba je obchodník. Možná tady začíná ten sněžný biom, takže tam tudy se určitě můžeme vydat, ale ještě předtím jdu teda těžit a zkusím udělat ten level. Pravděpodobně, jo, nevím, co se mi vyplatí víc. Možná bych mohl dneska ještě stihnout tady tu Taylorovou mapu, když nad tím tak přemýšlím, lidi. Ok, fajn, víte co, já tam běžím. Máme 8 hodin, než se nám setmí. Jestli se nebudu nikde zastavovat, tak bychom měli být úplně v pohodě. Na druhou stranu, když koukám na ty expy z toho těžení, tak bychom to možná úplně v pohodě zvládli tady. Já jsem myslel totiž na to, že ta treasure mapa nám dá hodně expu, ale 500 expu z jednoho šutru, hej, to je fakt hodně. Fajn, Taylorovou mapu nechám na příště, teď jdu zničit nějaký šutry. Dobře, naše vrtačka je kompletně zničená, nechci dodělat úplně, kdybych ji náhodou potřeboval, takže wow, ok, ty expy nejsou vůbec zázračný, ale jo, jdu dodělat zbytek levelu takhle klasickým minováním. Jo, zatím na mě přišel jeden zombík, což mě překvapuje, protože to dělá extrémní bordel. A boom, level up, dobrý, můžeme toho konečně nechat. Jo, mám hodně materiálu, skoro 1000 šutrů, cotton, ale úplně nejhlavnější věc, na kterou se těším, je hammer and forge, takže můžeme stačit dělat forged iron věci, hned si udělám sekeru a půjdu posekat nějaký stromy. A jo, jakmile budeme mít další level, tak se budeme přestěhovat, protože tohle místo nebude úplně nejlepší. Jak jsem viděl ty výsledky té obrany tady, tak si myslím, že tohle není nejlepší build. Radši si postavím nějakou bázi v těch working stiff tools, takže se přesuneme někam zhruba do této oblasti. Slaninka, nádhera. To je vždycky potřeba. Koukal jsem, že mi to celkem snižovalo moji maximální staminu, to jak jsem byl hladovej. Dobře, lidičky, po nějakém přemýšlení jsem se rozhodl, že to nakonec udělám tak, že se přestěhuju rovnou. Ta lokalita, kde bych se chtěl nastěhovat, je zhruba někde tady. Jo, mám to pěkně daleko, bude to pár solidních tripů, ale zkusím přenést jenom to nejdůležitější. Zkusíme prostě, jo, rovnou začnu craftit gas barely, jestli to teda můžu udělat, ještě ušetříme sloty. Jo, myslím si, že je lepší to udělat teď než později, protože tahle lokace prostě není dobrá. Okolí není tady město, je tady mrtvo a není tady dobrý na obranu před zombíkama, takže jo, já se jdu stěhovat. Fajn lidi, jsem uprostřed stěhování a narazil jsem na tady tu budovu. Crack a Book, což je prostě prodejna knih a tohle je přesně ta budova, kterou jsem hledal, protože tady se dá hrozně hezky zabydlet na střeše, takže to je pravděpodobně to, co uděláme a je to blízko, hrozně blízko tomu do obchodníkovi, takže jako myslím, že absolutně není co řešit, jako tady totálně chci bydlet. Jdeme se rovnou vyzkoušet kuši, kterou jsem chtěl vyzkoušet už dávno, tak pojďme vyzkoušet. Pip. O, oh, wow, ok, tak to je trošku shame teda tohle, to jsou hitboxy teda jako velice kvalitní. Čuf. What? O, oh, ok, to je cockblock. Nice, konečně něco a... Aha, on musí dokončit animaci, pozor na to. Bože můj. Ok, poslední šíp, který sebou mám. Pif. Sakra, ono to nesejmulo. Dobře, takže věc se má tak, že bych to tady samozřejmě rád vyčistil, ale jak vidíte, tak mám trochu plný inventář. Takže jo, tam zezadu měl být žebřík, jestli si to pamatuju správně, protože tyhle budovy mají všechny stejný pattern a je tady teda těch zombíků fakt jako ne zrovna po skrovnu, nebo jak se to říká. A okej, okay, počkej, vyřídíme to takhle, kámo. Tyhle přestaňte, oni. Tak triggerující. Fajn, hele, žebřík tady je. Předpokládám, že tady nahoře budou už připravený moji kamarádi a evidentně dole je to taky dost triggeruje, tak ťuf. Nádhera, číslo 2. Dobré, a s bohem. Fajn, máme tady solidní dávku zomboňů všude, což je super, expy navíc samozřejmě vždycky hoděj. A jo lidi, jsem si téměř jistý, že tady prostě budu chtít mít, bázi, to je definitivně to místo. Wow, klídek, kámo, to prčic. Ok, už tady máme další, musíme zapojit střelné zbraně. Proboha, co je to za vláček, jsem lezl po tom žebříku, ne? Ach jo. Tak jo, skvělý, horda byla eliminována, ještě tady budou na 100% nějaký další, jo, tamhle máme biznismena, takže pane, prosím, ať je to rychle, doufám, že vy tomuhle rozumíte, ok, dobře, tak tohle nebylo cool, fajn, super, takže v ten moment my si tady můžeme začít to už upravovat k obrazu svému. Za prvý budu chtít zrušit ten žebřík na 100%, budu sem chtít chodit úplně nějak jinak. Ideální asi, co bych tak nějak viděl, že si tady uděláme nějakou takovouhle parkourovou dráhu, přes kterou prostě zombíci nebudou moc projít, to bude asi pro nás teďko jako nejlepší. A já koukám, že oni ten žebřík si zrušili docela nějak tak sami, tak oni nám tady mezi tím udělají vchod. Tak já si tady dám pár čestek, tak 2, 3, 4, super, a můžeme začít storovat věcičky. Tak a vzhledem k tomu, že nic vyloženě akutně nepotřebuju z tam té lokace, tak asi se můžeme jít tady podívat do knihkupectví, asi se můžeme jít přečíst nějakou klasiku.
Tak, dobře, pánové, hele, vy se tady plazíte. Já už chápu, že jste se nemohli dostat ven. No to nejde, že? Loot ze zombíka, tak jo, pojď mi. Magazín na automatický zbraně, dobře, ten nám dá na 30 minut bonus. Jo, nějaký crossbow bolty, ty jsme docela jako akutně potřebovali. Dokonce steelový, voilà. Steel arrowheady, nice. Tak jo, dostali jsme se rovnou do loot roomy, což je skvělý. Extrémně vtipný, že to je první věc, do které jsme se dostali. A tahle věc na to nefunguje. Oh, god damn it. Tak a ideálně bych tady docela rád našel dostatek věcí na to, abychom mohli udělat forčku, což... Mám pocit, že máme téměř všechno. Tak, crack a book, 40 papíru, to je teda úžasný loot. Papír a polymery, teda jako knížky nic moc. Jo, musím říct, že jsem čekal větší zábavu z toho. Dva magazíny, fajn. A poslední věc, shotgun choke schematic. Můžeme se ho naučit? Nemůžeme, ještě. Dobře, tyhle dveře jsou zavřený, předpokládám. Oh, hello, dobrý den. Tak mi s nima prosím pomozte, pane. Aha. Tak ale udělejte to, Ježíši Kriste, kolik jsme toho tady našli. Dobrá práce. Ráďo. Jo, trošku lituju toho, že jsem za tu crossbow utratil takovýhle prachy, protože není tak dobrá, jak jsem doufal, že bude. Ta reloadovací animace trvá celou věčnost a nevím, nic moc. Myslel jsem, že je úplně skvělý kombo, když je takhle praštíte, když jim dáte ten knife ze zhora a potom je rovnou praštíte, protože dávám o 80% větší damage, když jsou zastunovaný. Takže very nice. Jo, pojďme to ukončit, pánové. Hej, level up, ten se nám hodí ideálně rovnou na ten bike, takže to si vyzkoumáme teďko a uděláme si příští epizodu kolo. Hej, dobře, oblečení, žádný zázrak. Slyším tady další zástup. Co se tady děje, hej, tady se nerozdává nic zadarmo. Aha, to není zástup, to je jenom jeden blondiák. Tak jo, jak to vypadá tady? Tak tady to je moc hezký. Holy shit, tady to je hezký. OK, takže tady si na 100% budu chtít udělat bázi lidi. Tady to je úplně krásný. Totálně my kind of place. Ale máme dokonce nějakou provizorní monolízu. A to bylo všechno? Shit. Kamo, pojď, to skočíš. Já ti věřím, ne? Dobře, tak já ti trošku pomůžu. Nice, dobře, kolik vás tady ještě máme? Jako uděláme část levelu z vás? Špiček, nice. Tak jo, vypadá, že to je všechno. Oh my god, ježiš, to bylo creepy, kde se tady vzala? Holka, sakra práce, nervy. Tak a snad doufám, že už poslední. Máme tady vending machine, která se určitě hodí. A máme tady hromadu jídla, chili dogs. Proč ne? Jsem hodně frustrovaný z toho, že jsem stále našel wrench, protože ten mi začíná fakt dost chybět. Našli jsme barvu, to je super, takže si to místo tam nahoře budeme moct udělat hezký. Oh, nice, short iron pipe, to je vlastně důvod, proč jsem chtěl wrench, takže máme hned o starost míň. Oh, tam je čuník lidí. Já jsem zrovna řešil problém, že jsme si nedonesli kůži vůbec, ale tohle je naše záchrana. Oh, ne, on nezemřel. Kámo, počkej. Shit, ok, musíme jít pro něj, potřebujeme kůži, abychom si udělali bellows. Ok, on se mě našel, dobře, kámo, děkuju za spolupráci, dobře, ježišmarja, kámo, vyřešíme to jako chlap s chlapem, ha, co ty na to, děkuju za tvoji investici, asi moc vážím, dobře, ačkoliv bych si to přál, tak to není dost, takže budeme muset ještě se na další kůže, který máme v našem starém baráku, který naštěstí není daleko, takže paní 21:20 a musel bych tam jít přes noc. Nejsem si jistý, jestli bych to stihl. Každopádně jo lidi, myslím si, že dneska jsme udělali solidní progres. Já možná budu hrát malinko v offscreenu a zkusím tady trošku předělat tady to místo, aby to tady působilo jako nějaký bydliště, protože aktuálně je to tady, já nevím, jak to říct, jako takovej trochu bordel, jo, trochu, možná trochu víc, takže zkusíme tady z toho, dobrý, je super, že můžeme teďka upgradeovat všechny bloky instantně, jo, takže určitě tady to výhoda celkem a jo. Začnu to tady zařizovat, příště zkusíme sehnat wrench, workbench a dělat už nějaký progres, co se týče itemů. Dneska to byl takovej fucking round, příště to začne pořádný progres, takže... Já že to slibuju pořád, jo, ale hej, hlavní je, že tohle je teďko moje místo, Tak jo lidi, to bude pro tuhle epizodu všechno, mějte se prosím krásně a zatím čau!